Tak, dámy a pánové, jak jsem vlastně říkal, že chci jenom díly, že absolutně nechci dalšího baboráka, tak mi někdo nabídl za 3,5, jo. Tak jsem ho musel koupit. A říkal jsem si, že už fakt teda žádného baboráka kupovat nebudu. No a pak mi někdo nabídl baboráka za 2. Tak jsem si říkal, dobrý, levnější už to nebude. A teď si představte, že mi někdo nabídl baboráka za 1 v kupečku. No, takže nezbývalo mi nic jiného, než zapojit podval. A pomalu jistě vymýšlet, kam to všechno schováme. Že jo? Takže. Tady ještě by když tak bylo místo vlastně. No, ale jde o to, že vlastně u Lukášové báby je tady tohle punto, který nejezdí, je tady nepotřebný a tak. Jaký kladivo? Jde se na to kladivo tam. Oh, pěkný kladivo. Jdu pryč a to. Mám ho vyndat? Zahodil. Já ho klidně vyndám. Podržíš mi to, Kaji? Jaký? Jaký kladivo? Ten pavouk tam, víš? Tady nejsou dveře, to nemůžu vyndat. Oh, utekl. Já ten koberec zatím vyndám, pak ho tam dáme zpět. No a shodou okolností, teda, je u nás sběr velkoobjemového odpadu. Jo, děkuji. Takže můžeme všechny tady ten bordel rovnou vyházet. Ještě tady máme nějaký gumy na vyhážení a tak. A tady bude teďka hromadu místo na hromadu bavoráků. Jo. Je tam hromadu peněz uvnitř. 5 korun? Tam je víc. 10, 20, 23 korun. 23 korun, Kaji, za to bys si nekoupil ani cigára, jak říká Lukáš. Tady máš nějakého fichtla, víš o tom? Fichtla? No. Fichtl je tam jakýsi. Chceš vědět, jak vypadá fichtl? To asi nepoznáš. Motorka, šrot. Víš? Takový vergl tam. Teda. Teď už to vypadá, jak byli ty na tom Vyškově. Točím, no. Jo. Někdo přijistí? A tam přijel, jsi to zelí, víš? Jo. Vždycky vypadá se na něj hodnou ruku. Kdy přijít zelí? Ježiš. Jdi rychle, na druhou stranu můžeš přestat točit, klidně. No. Úplně na druhou, no. A říkej, jestli to jede dobře. Je. Ale tady je šumko na to točení. Kontroluj to jenom, jestli to jede dobře. Dobře. Dobře, rovně, jo. Co je, ty chceš být na videu? Zakrývá, aby nešel vidět. Takže jsme někde u Tišnova, u nějaké hospůdky, malá, ale naše. A jedeme pro dalšího bavoráka teda. To možná chtělo povolit, ne? Chtělo povolit? Tak jo. Posvítíš vegan? Já povolím, ne? Chceš povolit? Jenom to ješ.
Tyhle klíče jsou na hovno. Jsou, no. Čemu to je jako? Na trubku. Zkus to ty povolit. Já jsem to úplně. Ty šťavnej? Takže, už jsme u báby. A co já? Ty to nebudeš. Trum. Ty se tady, ale, prosím tě, dopí to pivo. Ale to Šermina to nadhera. Přísahám Bohu, že za litr. Za litr. Takhle jsem vzal peněženku. Takhle jsem vytáhl v drobných litr. Nemám. A tak, litr a čau. Přísahám Bohu. S papírama, ze vším. Akorát tady je trošku nabouraný. Nejde tam zařadit. Tady se trošku musí vyměnit tam toho sedana zase. Světla ani nejsou zbořeny, ani kapota. Parádička. Plno srandy bude s kupéčkem ještě. Tam bylo to tlačítko u řadičky. Vlevo od řadičky je něco. Dobre, tak tady jim zapínáš. Budíky. Tady musím startovat. Klasika. Co tam dělá? Zajímavý. Krásně bez rámový okna. Baterka minus. Já si taky myslím, ona byla dlouho tam zapala, i klíček totiž. Ona bude výšťav to pořádně, dej tomu. Co si tam pipe? Tak to štukneme z těch nájezdů a na zpátečku. Jak jsi to zjistil, že jsou urvaný silné bloky? No to se nevím, to vysvětlím. Dívej, ta řadička, když se pojdeš do té díry, musí jít uprostřed. Jo. Ano, vyhl se nás směrem dopředu. Aha, takže ty to poznáš takhle už na dálku, že jsou urvaný silné bloky. Já jsem měl tu Aregu, víš? Aha. Jsi měl docela zkušenosti. Jsou rád, že ta kapota není bouchlá teda. Ale těch kapot máme jaksi málo, že? Chtělo by to nějaký, ne? To vidíš, jak ten motor je naražený vepředu. Tady hadice se chytla. No, dívej, vytržený, krásně, tady vidíš. Opět čísel. Tam je sila, tam je držák motoru a tam je silný blok. Těch silných bloků taky máme málo. Já vím, no, kluci z Ostravy nemají už. Možná Karla zaurguju. No a bude to sedět z té M40? Ty silné bloky? No, to je jo. Tak to přehodíme, když tak. Má to být Airbox. To je nějaký mezityp. Protože po facelift to není. Protože tady to nemá volnoběžný ventil na klapce. A už to má být Airbox. Než před faceliftem. Ale už to není M40, už to je M42, no, že? Ne. Je to tak? Je to M43, ne 2. Dokonce, ale jsem dobrý, už to poznal trošku ty bavoráky. Vole, kdybys měl M42, to vyhrá, to jsou. Aha, jo. No ale není to M40 klasická s tím volnoběžným ventilem tady, že jo, na hadicích. No to ne, ne? Paráda. To by byla prohra. To by byla prohra, ale pochvalu mě, jak se v tom vyznám už v těch bavorákách. No, je to dobrý, že? Tebe radost. Zrovna dneska jsem na to... Počkej, nezabij, to. Dám jenom baterku, ne? Startujeme. A jo? Rovno to budem zkrosit na homolu. Pístky. Pěkně velká baterka, že? V kamionu. Tak to jsem zajímavý. Seděl jsi už někdy v kupéčku? Neseděl, že? Oh, už se to rozpadá. Tady to je z jednoho kusu. Tady všechno pozapínáme. Tady benzín tam je skoro po nádrže. Vyfukuje mrdle někde. Ve sponě. Ta lambda tam je pěkně tak na raně. To nemají moc dobře vymýšlený. A počkej. A není to možný, že ten kardan jde na volno, jak je natažený? Já nevím, jak to funguje, ale je to jak kdyby ten tisící hran nějaký, ne? No nic, sundáme to v klidu. To nebudeme teď nasazovat ten kardan, ne? Nebo převodovku repasovat, pulit. Tady další podsvícení? Ty vole. Tak, A tady to má i paluba. Zvlášť? Zvlášť a paluba, tady máš, ve? Komputer. A jak to teda bude, nějaký pojízdnej? Ten je pojízdnej vlastně, že?
No, všechny jsou pojízdný krom. Krom toho kupečka. Tak ty pojízdný tady asi nafláká, že? Spíš ty nepojízdný, ne? Jsem asi nic dělat nebude. No právě, že ty nepojízdný se musí brzo opravit. Já mám v plánu, že sem vlezou dva plus Trabant, tak se ještě uvidí. Koukám, kam to přijde, víš tady všechno. Akorát toho vozejku se musím zbavit ještě. A co to je za vozejk? Hovno, takže vyhodit? Na bazoš, ne? Ne, schovat někam jinam. Jo, takže borci, jestli někdo budete mít třeba voráka za 5 kilo, tak mi ho prosím nenabízejte, jo. Říkám, ať mi ho nenabízejou, protože bych ho musel fakt koupit, nebo jako já nevím, ale prostě nechci to už další střepy. Ale jako co mám dělat, když vám někdo nabídne bavoráka za litr? No, prostě. No, kdyby to bylo TDSO, tak Lukáš právě chce vyzkoušet nějakého nafťáka, takže kdyby bylo TDSO za 5 kilo, tak ještě jako jo, no, ale jinak fakt ne, už prosím.